V sobotu 14. dubna pořádal plavecký klub Tachov už 26. ročník tachovského poháru. Jedná se o závody pro mladší žactvo z celého Plzeňského a Karlovarského kraje. Je tady celkem 11 týmů, jsou třeba ze Sokolova, z Plzně, z Domažlic, tady máme týmy z Klatov, Mariánské Lázně. Celkem máme dnes 205 závodníků a 1020 startů. Závody začaly v 8 hodin disciplínou volný způsob mužů a probíhaly až do večerních hodin. Zeptali jsme se, jaké disciplíny závody obsahují. Vlastně se pralo úplně všechny styly. Od kraulu přes prsa, motýlek, znak a i společná vlastně disciplína, která obsahuje všechno, což je polohový závod. S naší kamerou jsme tachovský pohár navštívili už v dopoledních hodinách. Přesto nás zajímalo, jak se zatím daří domácím borcům. Tak daří se nám dobře, děti se umisťují a sesbírali jsme už pár medailí. Já jsem plaval 50 kraula a umístil jsem si prvním místem. Plaval jsem 50 kraul a 100 znak, ve znaku jsem byl 5. a v kraulu jsem byl 22. Plavala jsem 50 kraula a 100 znaka a na 100 znaka jsem byla 3. a na 50 kraula jsem byla 9. Já jsem plavala 50 kraul, to jsem byla 4. a 100 znak, to jsem byla 2. Mně se doplavalo dobře a podle mě se mi ten závod se mi povedl, podle mě. Nová plavecká sezóna probíhá od ledna a s novým rokem přinesla také nová pravidla, co se týče rozdělení dětí do kategorií a také nový systém hodnocení. Tachovským plavcům se zatím v aktuální sezóně daří velmi dobře. Sezóna je výborná, sezonu od sezonu se nám daří lépe, protože děti chodí pravidelně na tréninky a tak se opravdu vypracovávají adekvátně k té dílce a náročnosti těch tréninků. Zatím nejúspěšnější byly závody v Tršenreutu, kterých jsme se účastnili s 12 plavci a sesbírali jsme celkem 43 medailí. V tuto sezóně mám víc než 5 medailí. V tuto sezóně mám asi už 20 medailí a asi nejlepší úspěch byl v Německu, když jsem hrála 4 zlatý. Můj největší úspěch je v Tršenreutu 4 zlatý. Byl jsem v Tršenreutu, tam jsem vyhrál 2 zlatý a 1 stříbrnou. David Kratochvíl vybojoval v této sezóně ale ještě jeden velký sportovní úspěch, a to první místo v sokolovském pohárku. V Sokolově byly závody, a byly to handicapovaný, a byly tam z celé republiky a bylo vyhlašování v Karlových Varech. Všem plavcům z plaveckého oddílu Tachov gratulujeme k dosaženým úspěchům a těšíme se na příští, už 27. ročník tachovského poháru. Já jsem velmi pyšný na plavecký klub Tachov, že vydržel celých 26 let pořádat tyhle závody Tachovský pohár. Kdysi v 90. letech jsem tady taky působil jako trenér nějakou dobu, takže mě to samozřejmě hřeje, plavání mě baví. Nemám na to bohužel tolik času jako kdysi, ale přesto mě zajímá.